Uf. To bylo těsný. Xbox nebo PlayStation? Mám PlayStation, takže asi spíš PlayStation. Xbox je super, když máte Netflix. Elder Scrolls Online, lovče, jsou super nápad, ale prej to zatím vypadá dost bledě. Jakože... Hele, dárek! Ale musíme se vybojovat. Elder Scrolls Online zatím vypadají bledě. Slyšel jsem, že je problém, že nevědí úplně pro koho tu hru dělají, takže momentálně to vypadá prostě jako horší Skyrim. Co tak jako sleduju v zahraničí, co se o těchto těch věcech baví. Takže bacha na to, abyste pak nebyli zklamaný. Jo, cože? To bylo teda mazaný, ale... Já upřímně jsem v životě Skyrim nehrál. Mám ho na PlayStation, protože si ho koupila sestra. Ale nezapnul jsem to. Takže Elder Scrolls mě nějak jako úplně nelákají. Extra. Ale co jsem, jako ten koncept je zajímavý určitě. Asi to bude fajn hra. Jo jasně, tamhle někam do háje poběžím, protože nemám nic lepšího na práci. Super nápad. Já bych možná radši si řešil questy tady. Ukradený bandický dokumenty. Kde jsou nějaký banditi? Tak sejmem tyhle. Ha, tady se někdo opičí, koukám po mně. Neví sám, co má dělat. No, tyhle už nejsou tak drsný, co? 22. Chcípni! Jo, to se mi na tyhle tý hře líbí třeba výrazně víc než Vovko. Ve Vovku, kdybych chtěl takhle běhat a něco mlátit přitom, tak mě to furt přerušuje casting všech kouzel. Ježiš, ne! Já si myslím, že jde po mně. Tak mi to pořád přerušuje castování. Že Vovko je vždycky stojíte a mlátíte. Chcete jít někam bokem, tak se musíte postavit tady, kliknout znova a zase začít mlátit. Jo, to se mi moc nelíbí. Zatímco Guild Wars je takový dynamičtější výrazně. Ale chcípni. Teď jsem otrávený, no super. Jo, Guild Wars obecně taky jako výrazně dynamičtější. A ještě jsem ani v podstatě neměl šanci vyzkoušet si World versus World, což je vlastně mod, ve kterým jsou obrovský PvP bitvy serverů navzájem, v obrovských mapách. Což je úplně geniální nápad. A to jsem ještě ani neměl možnost zkusit, takže... Spousta věcí, které jsem ještě vůbec v Guild Wars nedělal. Au, proč hořím? Ale chcípněte a neprůjďte. Mohl by ho ten pet už konečně zabít taky třeba? Nebo chci moc? No, tohle je prostě zajímavý kombat. Jsem ho vyvolal a rovnou odpad. Chudák. To jo, my těch questů dneska dáváme, to je hustý. Je ten nějaký náhodný člověk. Co s tím? Zničit. Střílet šípy prostě do poličky, nikomu to nepřipadá divný. Mám to tady splněný, to srdíčko? Nemám, jsem odešel pryč, tohle po mně očividně nechtěl. Tak zpátky no. No, tamhle je novej dárek, na to už jim po druhý neskočím. Tak blbej zase nejsem.
You're kidding, right? Tak, toho naučí, si myslí, že si dělám srandu. Jestli mu teda třeba orly přijdou vtipný. Já se s ním hádat nebudu, že jo? Pic, otrávený. Sakra. Ještě, že mám dva pety. Pic ho. To je můj oblíbený luk. Zelstorme. Co kde nefunguje, jak? Cenější furt tady nějaký názory v chatu. Jaký mám názor na Steambox a SteamOS? Myslím si, že u nás se to moc nechytí, protože mi přijde, že Česká republika je docela znalá v počítačích. Ale určitě je to super věc pro lidi, který třeba se vůbec nevyznají v kompech. A kvůli tomu mají konzoly, protože si neumí postavit počítač. Tak tohle bude prostě taková konzola, akorát počítač. Jenom zatím je to prostě dost na houby. No počka, takže tahle ta oblast je splněná. Jdeme dál. Tadyhle si jdeme. Tady bych se možná měl teda zastavit pro ten point of interest. Takže zpátky. Jo, aha, možná ne tudy. Au. Ale pryč. Hele, nech mě. Ruďáku. Takže jako SteamOS, to je jako fajn nápad, ale pro mě to není určitě, já mám počítač. A jo, super, takže ve WoWku už se dá kástit i v pohybu, tak to je super. Tak až WoWko přestane být WoWko a začne dělat něco zajímavého, i když koukal jsem se na ten úplně jako nejnovější datadisk, co má vyjít. Aha, už chápu, proč jsem tam nešel předtím. A líbí se mi to farmení. Upřímně. To mě docela nadchlo. Dobře, dlabem na věž, jdeme mlátit tadyhle toho týpka. Líbí se mi to farmení, že si můžete postavit na Draenoru Stronghold prostě. A hrát si tam Farmville. V podstatě. Přijím jako zajímavý koncept. Sem pojď! Na něj, ale... jak furt píská. Dobře, tohle je asi nejvtipnější věc, co jsem zatím objevil. Zemři ptáku. Ptáci versus ptáci. Kdo vyhraje? Ptáci, bych řekl. To nebylo tak těžký uhodnout. To nejsou Pokémoni. Ale kdybyste místo prudění chcípali, tak by byl určitě mnohem radši. Jo, velká nevýhoda sekerek. Odrážej se. Ale můžu obíhat okolo a sejmout toho ptáka. Tak, ona ho přejde sranda. WoWko je smíchaně na všeho možného proto, že lidi už základní WoWko nebaví. Oni kdyby pořád neupdateovali věci, a hlavně oni se snaží nabrat víc a víc lidí, že jo? Protože teďka je ten trh takový jako dost roztahaný. Když oni se snaží dostat všechny se vším. Lidi, co mají rádi Farmville a tak. Zjednodušou dungeony a vůbec. Ale prostě furt je to WoWko, no. A měl to jako nic... Ale je pravda, aha, můj inventář je plný, to není dobrý. Je pravda, co se říká. Že prostě WoWko je nejlepší WoWko. Všechny jako ostatní MMOčka, který se snaží kopírovat WoWko, tak nejsou tak dobrý WoWko jako WoWko.
Protože prostě Vovko je furt o jedno napřed. A nikdo ho v tomhle tomu nepřekoná. Ale co jsem třeba koukal, tak hodně zajímavě vypadá nový EverQuest. Protože EverQuest je vlastně takovej tatínek nebo maminka všech, všech MMOček. Ježišmarja, co mám v inventáři za všechny věci. No to je docela mrtě. Dobře, tak. Deposit collectibles. To je jedna věc. Odevřeme pytle. Zase depozitnem. Tak. A jdeme pomoct tadyhle panu velkýmu rytířovi. A. Ah, point je objevený. Super. Co je tu zajímavýho? Ha, tenhle týpek. Očividně. Nezdrhej a chcípni. Ještě zkusím prohodit za longbow, protože mám pocit, že tam byl zábavnější útok. Jo. Tenhle. Haha. Jo, tady mám zneviditelňovací šíp, to je hrozně super. Já, on umřel, než jsem stačil trefit. Kam šel pet? Vrátit se zpátky. Dš. No, ten odhazovací šíp, ten je větší sranda. Se vždycky zastaví ty malí inkvestiáci u těch taretek. A ještě furt neumím úplně moc mluvit, když hraju. A... Cítni. Už mám zase plný inventář? Ne, to mi hlásilo od předtím. Dá se tohleto rozbít? Tak, Susulusk má pravdu, já mám taky PS3 a skoro na ní nehraju, protože už bych na ní hrál, když mám počítač, jo. Ne, víte, co chci na PlayStation? Chci na PlayStation Rock Band. Já jsem ho měl a pak mi ho ukradli, když jsem ho měl u kamaráda a jemu vykradli byt, tak nám ukradli Rock Band. A to je jediná hra prostě, kterou fakt nutně potřebuju mít na konzoli, protože je hrozně boží. Kvůli ničemu jinému konzoli v podstatě nepotřebuju. Ježišmarja, to jsou tyhle ty hnusáci. Když ho naučí. Dneska možná dáme 23. Hele. Ty neprůď a umři. Bude střílet na moje pětíky. Ne, stačilo. A tady nějaký questík. Někde. Šmaria, co se tady děje? Orly. Já nějak chcípám. Žež já jsem chtěl trefit tu banditku a trefil jsem místo toho. Au. Nechte mě. Thank you.
Ale umři a umři. Tohle je, když prostě umřete, tak máte pecha. Tak, teď si mě teďka chvilku nechaj. Super. Tak chcípne, nebo co bude? Yes! My head hurts. So much pain. Safe? Is it? Free? Are we? Shh. Rest. Freedom is here. You, me, we go home. Your head feels better there, yes. Come, home this way. Totálně nejlepší hlasy. Půjdem za skryťáčkama. Feels nice. No, půjdem. Ah, tam je vork, to se mi nelíbí. Ne, počkej, tam já ale nechci. To je zpátky do hory a v hoře já už jsem byl. I když jo, půjdem na Vistu se podívat. Co to tady je? Co to je? Jo, nějaký pejskové. Že tady bydlej skrytí, jo. Nice. Tady něco vyčorovali. Jo, oni mají nějakou takovou jakože malou jeskyni. To je dobrý. No každopádně já chci sem. Ale... mohl bych tady něco prodat. Projdeme si, co máme v inventáři. Tak, zbraně neprodáváme. Holografik, komunikátor. Jo, jasně. Je tam to, to je z nějakého questu. Proč tady mám barvy? Copper dublon. A to je na upgradey. Barva, to je na upgradey. Čestka, experience. Luck. Já to jsou asi nějaký quest item. Já tady mám takovou tunu kravin. Jsem na Aurora's Glade. Na serveru. Jo, to jsou nějaký... můžu to... jo. To chci taky zrušit. To chci taky zrušit. To je prostě tuna věcí, které nepotřebuju. A... Mystic Forge už myslím taky nefunguje. Jo, teď musím vysalvačovat tunu věcí. A... co můžu prodat? Cože? Nějaký klíče? Proč vždycky se vrátím? A mám... tunu kravin. Tak, jsem prodal kraviny. Co mi tady zbylo? Puška, nepotřebuju. Nepotřebuju... shortbow. Jde sem. Bych ho omylem neprodal. Nepotřebuju. Mighty bow, horší než všechno ostatní. To je salvage. Jo. Takže to jdeme prodat nějaký tadyhle ty zbraně.
Já vím, že se to dá salvageovat, ale na to teďka nemám náladu. A, tohle vypadá dobře. Ten je lepší než ten druhej. Jeden spír. Že prodáme tenhle spír. Excuse me. A tohle. A tohle. A co jsem to tam viděl? Jo, back. Taky super, nemusíte chodit do banky, ale všechny věci, co jsou jakoby na crafting a takhle, tak si tady prostě uložíte přímo. A já teďka potřebuju takovou věc, která se jmenuje salvage kit. Aha, co má za problém? Najednou přestal tradit, to se mi nelíbí. Trošku doufal, třeba vydrží chvilku. Kterým směrem jdu? Jo, blbým směrem. Takže jdeme na tamten point. Kde je Tower... Christian Kiki, kde je Tower of Nightmares? A jak se tam dostanu? Ať to teďka nemusím hledat. Abych se zbavil těch klíčů. Máte mi pište nějaký rady klidně do chatu. Já si to rád přečtu všechno. Jo, my potřebujeme tam. Ne, pavouci. Žež on mě furt sleduje. Už teda jako teďka mi to třeba zrovna nevadí. Co to bylo za zvuky? Mají pavouci špatný dubbing? Že umírají jak ženský? Ha. Strom chcípnul. Jo, tam tady potřebuju jít. Tady někde bude, jo, tady jsou nějaký obrovský hnusáci. Ale my chceme vistu. Tamhle. Ha. Jak se tam dostat? Já vlastně umím plavat. Tak se podíváme na výhled. Wow. To je velký vodopád.